No, čusivý tam vás u dalšího videa. Od minulýho dílu se tady změnilo hodně věcí. Kromě papouška, ten je tu furt. A víte sami. To, co jsem se připravoval, takže... Takže to. A už to mám tady vymyšlené. Patro nahoru budu muset udělat asi tady. Nebo někde jinde. Takže tady mi to nějak nevycházelo. Ta. Kvůli tomuhle, protože to musí... Ta. Jdeme teda postavit nějakou část našeho no, domu. Já nevím, jeskyně. Tady se jedno nepromýšle. Až sem. Když tady asi už bude dřevo. Balkóny budou až někde nahoře, takže... Takže tak. No. Tady udělám takhle... Možná. Tady udělám takhle dřevo. Dva, tři. A... Chtěl jsem vám říct, že v brzké době možná nebudou tak videa, ta budou víc videa. Promiňte, někdo mi vstoupil do pokoje, to je klasika. Tu dobu. A skončil jsem to, že jsem chtěl říct, že příští týden budou víc videa. Jestli to vyjde, tak udělám vlog i z Mnichova. Že asi vyjde. A co se týče videa s Tondou nebo Petrem, tak nějak nejsem ani s ním nějak jako nespřátelený, ale jako nějak jako ani jedno nevím, jak to říct prostě to je, není tak, jako to bylo dřív, že bych s nima natáčel. Změnili jako je to trochu komplikovanější. A Petrova tvorba není moc kvalitní, co se týče obsahu. Takže já s ním nějak neodlám natočit nějaké, jakože video. Neříkal, že já mám nějaký video na úrovni, ale... Určitě mám lepší video, ne, sebechvála is coming, než Petr. Už kvůli tomu hodnocení, jaký má Petr a jaký mám já. Ale nechci ho tady ponižovat, to ne. Jenom říkám, že to asi tak. Ne asi, ale určitě. Takže asi tak. Tady bude takhle pěkně na tenise a hlína. Ten strop nechci upravovat, protože chci, aby to bylo částečně přírodní. A tady budou potom schody, takže tady to nechám zatím. A jo. Tady už jsem dělal na vchod do té druhé hory.
Který asi ne, v dnešním díle ještě se k němu nedostaneme. A táta zase píše. Takže střih. Tak už to jede znova. A kde se skončil, jo, že budu chtít teď udělat jenom už zem. A udělal to druhý patro. Já už jsem si došel pro lopatu. Takže to. Sakra, strom. To je blbý. Že je tam strom. Musím se nějak vyřešit. Ta. Tak vytěžím strom. Prdele. Teď jsem se docela vyrageoval. Jsi až srandu, ne? Že je to tak vysoko. Oh bitch, my diddy ding. Nevím, jestli moje videa budou friendly. Family friendly, to může polemizovat, jo. Jo, ha! No dobrý. Tak. Tady to takhle namrskám. Opouštěch na mě kouká. Jako na boha. Čus. Už se docela těším, až budu dělat zase parodie. Protože ty mají docela úspěch na mém kanále. To Minecraft není tak úspěšný. Asi je to tím, že už je to pátá série. Takže je to trošku kliše. Aha. No prdele, teď mi tady letí vrtulník nad barákem, jsi až prdel, ne? Jako really? Really, negr? Nevím, jak to udělal s portálem, ten asi nechal ve vesnici, já ho nechci mít tady, on by mě tady otravoval. Tím svým hlukem to... To je na jese, že jo? To je na penise. Na penise, no. Tak. To bylo family friendly. Taky. Prdele! Bej mají tě pány v prdeli teda. Jestli si teď myslíte, že ty rajče jsou doopravdy, tak já to dělám na sva. Ještě máte anketu nejspíš. Nebo na to asi udělám samostatný video, jestli budete chtít. Nějakou novou sérii. Zatím nevím jakou, rozhoduju se, jestli nerozjedu Epic Battle Fantasy 4, nebo 3, no spíš 4. Ale to, na to bych dělal ještě tak samostatný video, protože na Minecraft se nikdo moc nekouká, když dáte clickbait.
název konec, tak to asi přiláká trošku, že jo. Mám jednu historku, kterou v 10. minutě můžu říct, a to je, že protože já se moc se nehraju War of Tanks, vlastně vůbec prakticky, tak Tonda proto chtěl můj účet, ne? A já jsem mu říkal, nezbláznil se, tam jsem do toho dal prostě 300 korun, jo, a on... Ne. Ale byl to jenom pavít. Já jsem si myslel v tu dobu, že úplně by jeblej. Já ho mohl napadnout, že mu dám War of Tanks účet, jako... Pat. To by i Harry Creeple nechápal. Ale na světě se děje oni. Ty vole, bouřka jako v prdeli, tak to jsme v prdeli. Tady to začíná být vyhrocený. Nevím, kdy se podíváme do Endu, ale asi za hodně dlouho, protože to chce docela velký přípravy. A tuto přípravy já budu dělat za kamerou. Nebudu to dělat na kameru, logicky. Blesky. Bleskomrt. Tyve, ten papoušek někdy dělá úplně orgazmický zvuky, ty vole. Oh, táta mi poslal velmi dobrou zprávu a to like. Asi doděláme ty stěny dneska, to stihnu ještě. No jo, majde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 jd
Ty krávo, tak ty to zařvalo. A čije mi do baráku. No ta šmata, dobra. Ta. Ten dům bude na několik částí, takže snad to překročím. Odhaduju tak na tři části, že to bude. Takže... Takže tak. Tak já dodělám ten žebřík. Ukončím to. Takže děkuji, že jste se koukali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like, odběr, za který budu velmi rád.
Už zbývá jenom... Už zbývá jenom 25 odběratelů a budeme mít 100 odběratelů. Za tohle číslo bych byl tak nehorázně rád. Takže já se s váma loučím. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čus!